Dobrý den, vážení přátelé života bez hranic. Každý z nás chce pro sebe to nejlepší, ale víme všichni, jak toho dosáhnout a nekoukáme příliš dopředu místo, abychom hlídali své kroky. Pro výsledek, který si přejeme, lepší oddělit náš cíl od cesty k němu. Ale jak to udělat? To se dozvíte v článku pod odkazem pod tímto videem. Přejeme vám pěkný den.